Paní Kantorková, vy jste na festivalu Novoměstský hrnec smíchu již po třetí. Je to festival o humoru. Co pro vás humor znamená ve vašem životě? No tak ono se nadarmo neříká, že humor je koření života. A já si myslím, že člověk má mít takovou třetinu ze 24 hodin vždycky dobrou náladu. A aby se doved nad některýma věcma, i které ho trápějí, tak aby se doved nad těma povzníst a aby mu, jak se říká, ten úsměv nestuhnul na rtech, ale aby byl takový ten srdečný a aby byl tak, ten, jak já tomu trošku říkám, živočišnej, aby byl prostě takový vlastní a abyste mu hlavně tomu humoru věřil. Říkají, když se pět hodin denně smějete, takže si prodlužujete i mládí. Tak nevím, jestli si prodlužuju to mládí nebo stáří podle toho, ale v každém případě se ráda směju. Jste raději hřečka uh, uh, v komediální roli anebo ve vážnější? Tak, já bych to řekla takhle. Každýho herce v životě potkají vážný role, ale můžou ho potkat i veselý role. Takovou tu třetinu jsem měla vždycky takovou i trošičku takovou jako, jak se říká, nakopnutou, jo? takovou tou veselou komediální záležitostí. A nemůžu říct, že bych v těch komediálních scénách byla nějak jako, aspoň to říkali lidi a kritici, že bych byla nějak jako trapná, nebo že by se mi to nedařilo, tak to ne, to ne taky se mi to jako povedlo, různé takové věci. Dříve byl humor laskavější, dnes ten humor je hodně tvrdý. Jak to vnímáte vy? Pamatuju si ještě před takovými, říkám, deseti, patnácti lety e, i 20 lety, kdy jsme si dovedli ze sebe dělat i takový šprťou a tak jako takovou určitou nacásku a tak jako by jsme se jemně jako e, dotkli toho člověka. nebo jo To já si myslím, že dneska už není a že skutečně nevíte, e, jestli se by ten kolega, na kterého byste si tak jako e, posvítila, jo? nebo že byste mu řekla nějakou takovou laskavou nebo s, takovou e, směšnou invektivu, jestli by se neurazila. To bylo přesně to, co jsem říkala o tom Františkovi Filipovským, že jo, který si koupil ty nové boty, nový boty, přines je do divadla, ukazoval je kolegům a ten Karlíček Heger mu říká, ale Františku, stály ty boty ti ještě za to si je koupit, že tak to je v tom, že si říká, no tak ježiš Maria už dávno si měl tamhle jako třepat nožičkama napřed, že jo, jak se říká, takže to byl takový ten laskavý humor, že jo. Jsme na Novoměstském hrnci smíchu. Vy už jste tady po třetí. Jakou atmosférou na vás dýchá? Jaký, jaký to je pro vás festival? Jo, velice fajn. Prostě je to hrnet smíchu. A to je dobře, protože já se taky hrozně ráda směju, tak mně se to tady strašně líbí. A zase příští rok přijedu.